bych zemřel, tohle bych zemřel jedinej den. A jestli vám to nestačí, kdyby tam stála 100 žen, vyzvuji k tanci a to netančí. Tam za tratí si doupěma mince po kašrách pozbírá a pak je skládá na kolej. Staví si chrám, plechovej most, už po něm kráčí pevný host, tak ať ho nohy nebolej. Prošla si peklem a kouzla zná, přejetý mince počítá, a kdo jí spatří je zatracen.